kokot! Nikoho netrápi, čo to trepeš, varíš pičoviny, jo, že je tež. To, že každý rok vydávaš album, neznamená, že bude fresh. Doufám, že tam budu vidět, ale každopádně vítr vás u dalšího videa. Týden zpátky, v sobotu nebo v neděli, nevím, kdy ten návrat na YouTube vyšel. Takže vás vítám u vlogu, ročního vlogu. Já jsem vám v minulém videu říkal, no a roční vlog. Já jsem vám v minulém videu říkal, že roční vlog bude spíš taková povídačka. Ne, že bych těch videí měl málo, ale protože YouTube. No a jelikož chci udělat to, že si tady s váma potom pokecám, tak jelikož já jsem si nic nepřipravil, tak já nevím, kde začít. To znamená, že to bude takový menší freestyle, doufám, že si tady to video užijete a jdeme na to. V nějakým hodně dávným videu jsem říkal, na jakou jdu školu. Přestoupil jsem teda na střední školu ze základky, no a já už jsem tam jsem si našel nějaký dobrý kamarády, já jsem tam šel s jedním bývalým spolužákem, Blaza, ahoj. A s ním jsem si řekl, že dobrý, máme rapťák, tak prostě se tam s někým seznámíme. Šli jsme na do chatky s třema lidma, z toho první den se jeden tak trošku otrál. Takže jsme tam zůstali ve čtyřech. Byla velmi zábava a rapťák jsme si užili. Celý školní rok docela utek, jo, na to, že jsme 2. listopadu jeli na nějaký karavany. Pak jsme jeli do Londýna. Chceš dát? Výměna máma, kterou jsme měli v Londýně, byla úžasná, byla hodná, byla milá a fakt dobře vařila. Co na to svědomí? Počum! A ještě někdo na lyžák a do Itálie, ale to jsem já nejel, to jsem nechtěl. On i ten Londýn sám od sebe byl docela drahý, ale samozřejmě z toho máme třeba tady profilovku, nebo máme profilovku na YouTube, nebo máme profilovku na TikToku a tak dále. Ty fotky, které jsou jako profilovky, nebo nějaký ty profi fotky, jsou z profi foťáků od Tomáška, děkuju Tomášku, který jsme fotili v Londýně a něco málo teda i ve škole. Ne, nefotíme ve škole, fotili jsme za po skončení výuky. No takže jsme si tak nějak jako užili, víte co? No a Silvestr, ten jsme prožili. Nádherně, od té doby znám písničku. No a jelikož prostě ten Silvestr byl jako takový dobrý, tak jsem se seznámil s dalšíma hromadou lidma, tím taky zdravím. No a jak to šlo časem dál, tak samozřejmě se stalo něco jiného, že jo. Já jsem se seznámil s jedním kamarádem, zdravím tě, ty pokud koukáš na tohle video, tak víš. Po tak měsíci dvou jsem začal jezdit i se svojí ženou. Je velmi prdel, je to zábava. S tím mě napadlo udělat ty dvě písničky, které nikde nevydám. No a jelikož si tady tuhle jakoby etapu mýho života, která doufám, že potrvá dlouho, užívám. Třeba zítra. Dneska je 23, zítra je 24 a 24.8. je Audi sraz. No a taky jsme nedávno od 16. do 18.8. byli na Car Warsech. Car Warsy byly hrozná prdel, užili jsme si to. No a užívám si tohle vlastně všechno, co jsem vám chtěl říct, jenom takový jako freestyle, protože já nemám nic připravenýho. Takže, tohle vlastně všechno, jelikož byl 3měsíční, potom půlroční a teďka je roční vlog, tohle roční vlog, hoši. Jelikož já nemám, jakoby dvouroční vlog určitě dělat nebudu, protože těch videí natáčím denně dost a natáčím videa, který jako nesmrdí úplně jako něčím, co bych chtěl dávat na YouTube. Nebudu říkat, o co se jedná, protože nejbližší lidi o tom ví. Samozřejmě, kdybyste se ptali, tak ví o tom mý rodiče, takže zase není to jako nějaká ilegální vole, jo? Nemyslí si, Pepíku tamhle vzadu, nemyslí si něco? A jakož jsem vám teďka všechno tak nějak řekl, tak já už nevím, co dál říkat, jo? A jakož jsem se dostal z druháku, tak jako samozřejmě potlesk pro mě. Takže tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct. Nevím, jak dlouhý ten vlog bude. Určitě vám tady nakonec teďka dám nějaký edit nějakých videí, který by se mohly dát na YouTube a neměl by s tím YouTube problém do drát. No a jo, to je vlastně všechno, takže doufám, že se vám roční vlog, který by s mýma výpočtama editovaný tak, aby to mohlo být na YouTube. Roční vlog by měl kolem hodiny a půl, takže takový celovečerák jste si teďka prohlídli do 10 minut. Tohle jsou všechny záběry za jenom tenhle rok. Nepočítám září, říjen, listopad, prosinec a tohle bych musel editovat. Takže si užívejte nějaký edit, co teďka jen tak na random se editu. Doufám, že se užijete a děkuju všem, kteří tady jsou i po roce na mém YouTube.
YouTube. Teďka těch lidí si myslím, že tady bude víc, protože tady budou lidi jako mý spolužáci ze střední. Takže doufám, že teďka ta komunita bude o něco větší a věřím tomu, že tyhle videa budou mít 40-50 views a pak budu brečet. Další týden bude další video a pak bude další video. Každý týden v sobotu teďka budou vycházet videa, je jich docela dost. Teď to hlavně budou videa, které nejsou zas tak herní. Pak tam jsou herní videa, které jsou ale kurevsky dobrý. Ty herní videa si užijete, i když nehrajete hry, tak věřte tomu, s něma je prdel. A pak tam mám ještě tu sérii Outlast a sérii Outlast Whistleblower, kterou víte z minulého videa, že chci natáčet nebo dát na YouTube, takže já to budu taky editovat a uvidíme podle jako vás, jak vás to bude bavit. Takže tak, děkuju moc za sledování tohoto videa, dejte like, dejte odběr a zatím čau.